Tak, hnedka takhle teda na začátek místo novinek, tak si dáme teda spíš aktuality. Na začátku tady máme uh, čtyři, čtyři články, které teďka docela A uh, Hodně na, fronten, na frontendisti skupině na Facebooku. Lukáš Augusta nás dělal svůj článek jak na Pixel Perfect kódování. Ten článek byl o tom, co by kodér měl podle dobrého UI designéra umět. Ve finále ale ten článek není uh, jenom určený pro, pro kodéry, ale taky pro designéry, kteří zároveň o tom kódo, kódování nebo kodérském světě moc neví, takže ten článek je dobrý jak pro kodéry, tak i pro... Uh, grafiky, UI designéry. Zároveň Tomáš Hej ze Supercoderu o tom napsal pěkný článek až na ten název, ono totiž v tom článku o Pixel Perfect vůbec nejde. A spousta komentujících se toho naprosto zbytečně chytla a bohužel, nebo bohudík má pravdu, takže nelekejte se toho slova Pixel Perfect, ale zkuste si ten článek přečíst úplně skvělej. Zároveň, když jsme tady měli a Supercodery, tak Viktor Daňko, právě ze Supercoderů, napsal článek Vďaka Life Share, jsme si v kódě bližší. Já s tou slovenštinou nejsem úplně kamarád, tak doufám, že jsem to přečetl dobře. Jinak je to článek, nebo spíš takový hautu a ulehčující právě ten Corona Office, na kterém asi většina z nás teďka je. A ulehčuje nám to tím, že kolegovi nazdílíte svůj VS code a máte k sobě v tom kódu blíž. Protože není nic horšího, než si ty svoje kódy posílat třeba ve sleku a podobně. A jako třetí článek, který se ukázal, objevil na, na Facebooku, tak je od Smithio, právě pro všechny, kteří skončili v práci nebo byli museni skončit, nebo pokud se něco podobného stalo, tak právě proto je tady článek od Smithio. A tam píšou o sedmi typech, jak na online pohovor, pokud na ten offline nemůžete, jak ho zvládnout líp ten online pohovor, a jsou to docela užiteční typy, abyste si netrhli nějakou ostudu na pohovoru. A, a jako poslední článek, který máme od Martina Michálka, od CSS4, Martin tady bude jako druhý speaker, respektive třetí, pokud budu počítat i sám sebe, a vlastně napsal o CSS4, ale co to vlastně to CSS4 jako je, jo? A to CSS4 má být magnet a pokud vás zajímá magnet na co, tak si buď přečtěte ten Martinův článek, anebo si počkejte, jestli nám to třeba prozradí během své přednášky, po ní, před ní, uvidíme. No a zároveň právě kolem, kolem COVID-19, kvůli té potvoře, kvůli které jsme teďka všichni doma, Vzniklo hodně výukových videí, skupin, různých portálů na podporu té aktuální situace a podobně. Tak jsme tady uh, vyzdvihli pár takových věcí. A Na Facebooku na frontendistické skupině napsal Honza Jan Šedo, že se za pomoci učitelů pustil do vývoje online stílené tabule. Zároveň pokud máte zkušenosti s TypeScriptem, web, WebSockety nebo něčím dalším, co by se mu mohlo hodit, tak mu určitě napište a pomůžte tady té zajímavé věci. Zároveň s tím se teďka začalo hodně mluvit i o uh, Folding at Home, což je vlastně možnost zapůjčení zbytečného výpočetního výkonu pro vědecké účely a právě teď se ten přebytečný když to tak nazveme, výpočetní výkon využívá pro hledání léku na tu současnou pandemii. Takže pokud jste se ještě nezapojili a máte doma výkonnou mašinu a přes noc většinou spíte, tak zkuste se tady do toho zapojit. Zároveň teďka se objevuje nebo se hodně mluví i o Česko.digital, a pokud jste o Česko Digital ještě neslyšeli, tak je to komunita IT odborníků, vývojářů, produktáků, grafiků, kteří se snaží udělat z Česka podle jejich slov lepší místo pro život. A s aktuální krizí se o Česko Digital právě hodně mluví. Zároveň, zároveň s tím, a vzniká taky hodně, hodně videí, třeba na mladý podnikatele. Teď velké množství inspirativních rozhovorů, nejen pro podnikatele. V současné době zde každý den vzniká několik užitečných rozhovorů pro podnikatele se spoustou rad a tipů v době právě korona, koronavirové krize. A když jsme u té koronavirové krize a situace, tak musíme určitě zmínit a, iniciativu covid 19cz Což je Facebooková skupina, primárně, když to tak řekneme, která se snaží řešit a ulehčit právě aktuální krizi. A pokud máte nějaký volný čas, tak se určitě uh, přidejte do jejich Facebookové skupiny. Každá IT pomocná ruka se jim bude hodit. A jako poslední tady máme článek na lupě s Patrikem Zandlem, což je právě člen a té iniciativy COVID-19.cz a články o tom, nebo rozhovory o tom, jak je to s trasováním a sledováním a o vzniku trasovacího call centra a jak to právě pomáhá s aktuální krizí. To je všechno, co jsme si tady tak vypsali. A předpokládám, že ty odkazy by se měly objevit v četu co nejdřív na jednotlivé věci, o kterých jsem teďka mluvil, a pokud máte i vy nějaký zajímavý článek, nebo nějakou zajímavou iniciativu, a která by se právě stala za poslední dobu, nebo je v současnosti právě spojená s COVID-19, tak nám to hoďte do komentářů a určitě se na tam na to někdo podívá a případně to nějakým způsobem zveřejníme někde, anebo o tom třeba příště budeme mluvit. Uvidíme.